Takže čus lidi, vítám vás u nového videa a tohle video bude ohledně toho, jak mít nejvíc lidí na streamu. A ukážu vám úplně jednoduchý trik, který si tam určitě dejte, abyste byli ještě větší dementi. Protože to, co si tam dávají, tak jsou to jenom dementi. Jo, ukážu vám teda, jak na to. Půjdete tady na svůj YouTube kanál, půjdete do přímého přenosu. A tady vám naběhne prostě ta vaše šablona těch streamů a takhle, tady vám vždycky naběhne ten poslední stream, jo, hodíte tam nějakou miniaturu, jo, já tady třeba vyberu miniaturu, kterou tam dávám, jestli se teda trefím do té miniatury, to možná bude ta druhá miniatura, ale to nevadí, nechám být tam třeba tady tu, a abyste tam měli lidi, jo, budete dementi, ale budete tam mít lidi, čumte na to, dáme tady, třeba hrajeme kostičky, nebo aby to teda všichni viděli, tak hrajeme Minecraft. Soutěž, mega soutěž, 50 000 coinů, Origo Minecraft třeba, jo, takhle, si to tam dejte do toho názvu. Jo, a potom třeba do popisku nebo na streamu, když tady zapnete OBSko. Tak tady si třeba dejte takhle hlavní scénu tam dám. A tady si dejte třeba přidat text soutěž a tady dejte 500 like, 50 tisíc coinů, 1000 lanečky, 3000 subs, Origo Minecraft. Tady to tam dejte na streamu a zaručeně vám garantuju, že tam budete mít 50 lidí a víc, protože uvidí všichni tady úplně tu největší soutěž, jo. I když třeba ten týpek tam tu soutěž nedá, ale prostě mají na tom názvu toho kanálu, tak to prostě přitáhne ty lidi. Takže buďte dementi a hoďte si tam soutěže do nadpisu. To by bylo asi všechno, tady máte 100% zaručený návod, jak mít víc lidí na streamu. Takže zatím čus!